páni, ten děda mi nelhal. Dobrý den. Co? Já jsem myš. Pes. Klaním se vám. Promiňte mi mé chování, spadl jsem odtud. Takováhle fazole, katastrofa, zemětřesení, ještě jsem z toho celá pryč. Měla jsem hosty, hrála jsem na klavír, tančilo se, bylo veselo a najednou se pode mnou naklonila podlaha, pát, už jsem letěla. Mohu vám snad pomoci? Tam, já chci tomu. Ale jak? Je mi vás tak líto. No tohle ta fazole je ale vysoká. Tak přece jenom existují na světě zázraky. Juhu! Zašlápneš, nechci se vrátit domů. Ježkovi oči, ta je ale dlouhá. Chci se vrátit domů, pomoc, prosím. Ta fazole snad vůbec nekončí. Jsem dole, jsem u tvých nohou. Vždyť vede snad až do nebe. Tady, pomoc, prosím, je veliký chlapče. Jak ses tu ocitla, růžová myško? Ty jsi asi sjela po fazoli, viď? Asi. A teď by ses zase chtěla vrátit zpátky, odkud jsi přišla, ano? Jistěže. A kam až ta fazole sahá? Musíš mi poradit, milá myško, já neznám cestu. Já taky ne. Nic neznám. Nahoru, vysoko. Prosím, chci se vrátit domů, pojď takhle skat na pomoc mě. Dobře, mám nápad. Jo. Krosby, vyšpláme na fazoli. Děkuji ti, díky.